Tak, kutr pipilota, čtvrtá kontrolní jízda. A on je právě, tam má vyfrezovanou drážku, aby šel ještě níž, aby se neposouval. V tom dřevě. Takže já to musím vychýlit. Jo, tady mám na magnet stojánky. Jo. Musíš mi to zvednout. Já? No, protože nemáme peřinku a... Ak, moment. Já si myslím, že se budu jenom dívat. Tak co tam dole u kýlu? No tak zvedni to víc. Tak. Jaké rádio používáš? To je 9. No dobře, je to Turnigy 9XR. Turnigy. S programem Open 9X. V české verzi. A řekni, je to černý. Jak se ti s tím jako důchodci seznamovalo? Jak jsi chápal? Prostě to, že na nějakém kanále něco uděláš, ono já to pak... jsem to dostal výměnou od nějakého mého bláznivého zeťáka. Jo, jo, a toho myslím, znám. Že 4 dny jsem se s tím zápolil, prostě jsem to nemohl pochopit, ale nakonec teď to zjišťuju, že vlastně to rádio je jednodušší než to předešlé, co jsem měl. To je přesně to, co si prostě myslím. Hlavně je dobré, že je podsvícený displej, takže prostě... Je to při té manipulaci je to dobře vidět jako. Takže. Baterku dáváš jakou? Je to Turnigy 5 Ah. Tři článek. 5000 mAh. Jo. No, zkus to kormidlo. Kormidlo jde. No, motor. Tak fajn. Motor je nastavený na 60%, jo. Aby to nejezdilo po zadních. Jasné. Plavat umíš, když tak ne, tak co? Já plavat umím. Já ne. Jen chvíli se zastav a dej si říci. Hej, hej, páni, hej. A zbývej, co zbývají námořníci. Tak buď na něj zlej a páruj, hej. Já jsem pravej námořník, lotě můj dům. Hej, hej, páruj, hej. A voda je pro ryby, já piju rum. A buď na něj zlej a páruj, hej. Pan kapitán je muštinu. O hej, hej, pár můj den. On nepije alkohol kromě džinu.
je milé a jezdí to furt jenom tak. Já vím, že je to maketový projev, ale... Přidáme, jo? No, přidej. Dej mu! Dej mu! Lodí to zlodí, není čas se ptát, když se zas vrátí, má jak mám tě rád. Lodí to zlodí, tak na půjčku dej, hlání odpisky, pak mi máme. Siréna houká, houpá se dřív, za nějaký čas jsem čekat na věci. A whisky se mnou mává, tak napít mi dej, a pak mi mávej, tak mi mávej. Kdybych byl dlouho pryč já a má loď, doláhne prázdný dopis mi ho. Ale teď hrome, napít mi dej, a pak mi mávej, tak mi mávej. Zlodí, není čas se ptát, když se zas vrátím a jak mám tě rád. Lodí zvon zvoní, tak napít mi dej, hláví od whisky, pak mi mávej. Siréna houká, houpá se přijít, za nějaký čas jsem čekat na mě tři. A whisky se mnou mává, tak napít mi dej, a pak mi mávej, pak mi mávej. Pak mi mávej, pak mi mávej. Tak, pojď si to odstrojit, námořníku. Měsíčko nad ledy hluboká. Jsem udělal několik vylepšení, třeba to jsem jenom takhle vysunul. Víš, tady jsem udělal drážku. Jo. To, proč to potřebuješ natočit? Protože to chci prostě mít natočené, víš? Uh-huh. Aby se na to mohl podívat i někdo jiný, víš? Dej to. Jo. Nepotopí se to, pokud to nevstáhne pod vodu ta obrovská krakatice. Co, víte, co to je krakatice? Já vím. Co? To žilo ještě před dinosaurem a to je takový. No ale ona furt žije, že jo? Obrovská chobotnice. Jo, v mořích to žije, to je takové. To se asi nedostanu. A ne, teďky, ale to, budou to bude tábor s koněm a ty nejsou nebezpeční. Leda teda ti masožravý koně. Ty nejhorší jsou ty suchozemské chobotnice, oni v zimě chodí v trávě. To je vysoké. Tak. Jsou to paraziti, co žijí v trávicím traktu koní. Který si z vás dělá ale srandu, že? Jo, já se dělám srandu. Oni žijou v dýchacím ústroji. Ticho, děcka, ticho. Počkejte, ticho. Teď ticho. Strejda potřebuje něco poslouchat. To kormidlo máš v pořádku už teda? Jo. Tak co? Tak jdem? No, tak kdo to tam dá? Kdo já se namočí? Ne, dobře. No. No, vy děti radši ne, my vás musíme vrátit maminkám a tatínkům. Tak, ano. Počkej, ještě zkusím. Motorová, zkus motor, nemám tam prst. To je ten případ, že svítí, nejede, nesvítí, jede. Tak to je furt lepší, než kdyby to bylo nejede, nesvítí. Tak, můžu se. Stařičký kapitán, kterému vyská, jak slzy kapala na bouři vská. Obavlili právě zvaladu, kterou hned udělal náladu. Romoval zaklel, zhluboka vyjde, nech začal vyprávět podivný příběh o tanci, který hned nohy zvedal a snadno každého rozhledal. On mariňák byl šilhavý, měl nohy do otrok houpavý a ona byla výstavní, ukázka z krčmy přístavní, když ti dva
se pomalu tu zůstal každý stát. Musel se podívat a jak na chvíli koukal, za stát se pocí houpal, jak by měl grinda pána, kymácející se palubu pod nohama. A tak se záliby, říkl svinka, nebežky by to nejede to. Ne. Žibu páčkou a... Bezva. Kdo dobrovolně půjde plavat pro lačky? Já ne. To nedělá. Vy jste chodili do plavání, vy dva. Ale svítí to. Ne, jedno světlo zhaslo. Kdo má plavky? No. Dělá si legraci. Jo, dělám. Krocina. Takhle se vyráběly zážitky. Normální dňák žilhavý, měl nohy do otrok houpavý, a ona byla výstavní, ukázka s krčmi přístavní. Když ti dva pospolu courali se po molu, tu zůstal každý stát, musel se podívat. A jak tak chvíli koukal, za stát se pocí houpal, jak by měl grinda pána, kymácející se palubu pod nohama. Tak se záliby, nikdo svým tanec bez chyby, kdo by.